Pomsta je sladká. No a je tady čas na další vaši objednávku. Na telefonu už mám Ditu. Dobré ráno, Dito, ahoj. Ahoj. Ahoj, Dito, proč ty se chceš pomstit? No já bych se chtěla, ani ne tak pomstit, jako spíš bych chtěla, aby můj manžel, protože mám několik dní do porodu, konečně pochopil, že zabíjení předčasně potomka je pěkná hloupost a bojím se toho, že když ho budu potřebovat, tak nebude tam, kde má být. Dobře, tak vydrž prosím tě, Dito, na telefonu, jdeme mu zavolat. Dobře. Prosím. Dobrý, tady Kozelka, já k vám nosím poštu, čověče. Co mi chcete? No, víte, já vám volám, protože vaše žena rodí. No a už to prej chce na svět, takže já už ji nemůžu nikam ani převíst, kdybych chtěl, jako jo. A je v pořádku? No, heká tady, slyšíte sám, ne? Takže jako no. Vypadá to, že jdeme do finále a já ji takhle držím za ruku, jo. Ona teďko má v puse, tady jsme našli jako rychle nějakou kost pro psa, co tady máte, takovou tu z té kůže, jo. Cože má v puse? No takovou tu kost, aby mohla zatnout ty zuby a tlačit, víte? Aby mohla zabrat, víte, jako... No tak ten... Kde máte nabíračku? Mario, ona tam nezapsala, no, rodit. Kde máte nabíračku? Ona už rodí. Nabíračku víš, potřebuju. Jakou nabíračku, chlape, co tam s ní děláte? To nevíte, na co se používá nabíračka při porodu, nebo co? Jakou na... Když Mario, neblměte, vy mi tam chcete snad nabíračku vyndat dítě. Slyším sanitku, prosím vás. Kde má tu zbalenou tašku s těma věcma do porodnice? Kde to má? Já nevím, do No, já nevím, kde má tašku. Prosím vás, jaký teda číslo mám teďko volat? Já z hlavy sám nevím, jsem docela... Volejte 158, tak počkejte, volejte rychle. Jste si jistý, že 158? No, volejte, dělejte. No a odkud mám volat, když asi mluvím s váma na telefonu, proboha člověče? Pevnou linku, když... Já nevím, jsme ji odpojili, nebo jsme ji neodpojili, když co mám teď... Tak běžte k sousedům, tam je paní Vondráková, tak tam za ní zaklepte a zavolejte vodní. Pomsta je sladká. Prosím tě, sklidni se, já nerodím. Dito, jsi v pořádku? Jo, jsem v pořádku. Já jsem jenom chtěla vidět, jak se budeš chovat, až to na mě opravdu přijde. Ježmáčku, opravdu jsi v pořádku? Tohle byl nějaký for, víš? Mně se nelíbilo, jak se ke mně poslední dobou chováš. Vůbec se o mě nezajímáš, chlastáš. Ještě předtím, než se ten malej narodil. Ale, no tak víš, to není pravda, víš, že... Miláčku, nelži, až se ten malej narodí, tak si klidně chlastej, jak chceš, ale já tě teď chci mít u sebe. Chci, abys byl na telefonu, když se něco bude dít. No, máš pravdu, no. Já se polepším. No, slyšel jsi sám, jak by to dopadlo, kdyby na to opravdu přišlo. No, tak dobře, omlouvám se ti, miluji tě, promiň. Já tebe taky, lásko, zatím ahoj. Papá, miláčku. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.